OK guys, dneska jdeme ochutnat nějaký takovýhle věci, kámo, já nevím, co to je. Takže si to jdeme rozbalit. OK, takže už to mám. A vypadá to nějak takhle, takže to jdeme ochutnat, jo. Tak schválně. Jak to chutná, jo? Počkejte. Chutnají to jak takový ty polštářky do mlíka. Banánový. Takže jako je to dobrý, ale já jsem myslela, že to budou takové trubičky. No nic, a k tomu si dáme ještě ice coffee. Jo, takže si dáme k tomu ještě ice coffee, tak jdeme na to. Tak jo, jdu si dát ice coffee. Já vím, že k tomu to asi nebude moc dobrá kombinace, ale tak jako k tomu je to dobrý. Tak cheers. Odebírej a lajkuj. Jo, a ještě než bych zapomněla, tak nevím, co vám ještě ukážu, tak počkejte. Pokud někdo bydlí blízkosti Havířova a někde chodí do základní školy Žákovská, tak mu můžu uplést nějaký takovejhle jakoby náramek ze 2, ze 3 až 10 gumiček a pletu náramky, takže jakoby to a ukážu vám, kolik ještě jsem jich udělala, tak počkejte. Udělala jsem teda tenhle je pro mámu, jo. Potom ještě tenhle už je pro mě a tenhle taky jsem udělala pro mě. Potom ještě tenhle a potom ještě, když jsem jako se snažila, tak ještě tenhle a jeden mi spadl. A ještě tenhle. Tyhle dva, tady tyhle byl mojí první, takže jakoby to, ale tady už jsem jakoby uměla něco a táto by jsem taky udělala a i mámě vlastně. Ještě pro bráchu, až bude starší a bude to vlastně dobrý. Takže tak zatím čus.